se pohybujeme tónině, tak nám vznikne durový kvintakord. Co je to citlivý tón? Co to znamená pro zopakování enharmonická záměna? Poskládaj ten durový akord. Fismol melodickou. Co to znamená modulace v písničce? Chceme sext akord. Jak to uděláte? Čím začnete? Když se řekne harmonická funkce. Na zelenej volši. Tady vlastně hrajeme D-dur. Co se tam v těch písničkách děje? Jestli má ta písnička nějakou gradaci? Co tu gradaci vlastně způsobuje? Takže proto musí ten třetí hlas vylíst až nahoru a harmonicky posunutý jinam. A vy si můžete k tomu vyzkoušet ten druhý. Tak kvarta ovce je... B. Oh no! Nejcharek. Testík, který jsem vám tam připravila, na to zahrajeme většinu rock'n'rollu. A na konci budete úplně největší odborníci, slibuju. Posune vás to úplně nejvíc, budete pak vidět úplně všechno. Vůbec nevím, o čem hovoříš a budu se tady dostudit. A už se vlastně dostáváme k aranžím. A teď bridge. Rock, metal, jazz, country a bluegrass. Happy birthday. Jste jedničky, doporučte mě, dejte mi like, dílejte mě.